Očekáváme, že budou ještě doznívat přehánky a bouřky. Převládat bude oblačno až zataženo. K tomu bude vát vítr severozápadního směru 4 až 7 metrů za sekundu. Zítra bude postupně na celém území pouze zataženo s četnými přehánkami a bouřkami. Odpoledne a večer budou srážky získávat větší intenzitu a budou přecházet v trvalejší déšť. 18 až 14 stupňů Celsia budou nejnižší ranní teploty. Vyloučit nemůžeme ani zítra kroupy a také vydatné srážky, takže můžeme počítat i s tím a měli bychom se připravit na to, že voda let kde způsobí velké potíže. Nebe přitlačilo tíž, blíž popošly hory. Byl den a přece vyli psi. A chlapi v hospodě řekli, hodně zaprší. Karty odtrhly slova tak popojedem, že voda, ženské počkají. Rychle ještě jednu na tu moji svíci. Když nejde karta a osud hodí rukavici, to praští do stolu, tak popojedem. Den noci donáší ortely kukaček. Vydržíme do švestek, ale do kterých? Ať nikdy neoschne od vína red, a děti jsou zdravé. Na kartách zůstalo vyťukané, tak popojedem. Byl den a přece vyli psi. Někteří naposled. Vylezli skřeti z podsvětí. Zvířecí hlavy volali, ten bude zatracen, ten se zachrání, ten a ten, ne naopak. Z růdy křičeli křikem šelem, když na mostě, co už nebyl, si ďábel máchal kopito. Vysmívali se z kořenů, ten a ten. A zmetkové na harfu netopířích křídel hráli hadí tanec. Svíjel se sen, svíjel se den, dál kleli skřeti do vln, ten a ten, ne naopak.
tam máme bohužel 6 lidí, který nemůžeme dostat tam zpátky, něco dělat jedině, a jinak než to tam, víš, protože no. Se to tam utrhlo, veď třeska tam nende. Pak máme záchranu lidí v Bartojově, v Bohníkově. Je to Jacku Háková, jo? Pojďte to a udělejte ty lidi a no, tu paní. No. Přistaňte mě tady. V podstatě už máme to dojeřabováno, už problémy nejsou, ale teďka teda budeme se tam bavit, že je to zásobování. Otázka, kterou tam dal, že ještě se staří, že jste už první odřízete její
Tady já potřebuji zrobit potravu. No a tam se... No, ale... Na lopě pojezdí. Tam to přesně potrávaný. Oddělený.
naději ve zdejší dej nám dnes. A odpusťme si naše viny. Už nejsou ani cesty viníků. A pokušení vzala voda. Opozdila se archa Noémova. Růženec z kapek, z blesků kříž. Křížová cesta proti proudu. Jsme si na ní blíž. Bojím se, že tě minu. Do vrásek vtíráme rodnou hlínu. Poslední pomazání? Ne. Ještě je brzy na soudný den. V sepnutých dlaních protéká desatero. Zbav nás od všeho zlého. Amen.